Ahoj, já jsem Deví a zdravím vás u dalšího videa. Dneska to bude můj první pokus o videorecept, takže buďte schovývaví nad tím, jak ten výsledek bude vypadat. No a dnešní recept bude tedy podzimně laděný. Mám tady připravenou dýni a uděláme si dýňový cheesecake, což už stejně víte jako z popisku. No a co teda budeme na tenhle ten dýňový cheesecake potřebovat? Budeme potřebovat jednu dýni Hokkaido, potom sušený datle, ty jsem si před 2 hodinama už namočila do teplé vody. Potom tady mám bílé tofu, javorový syrup, gustin, kakao, citron, mandle, pohankovou mouku, himalajskou sůl a potom tady mám ještě pumpkin spice koření, který jsem si sama namíchala. Úplně jako první si musím připravit dýňový pyré, takže si dýni Hokkaido nakrájím na kostičky, zaluju ji trochou vody a dám ji vařit, dokud se nerozvaří úplně do měka. A než se mi rozvaří dýně, tak si připravím korpus. A na korpus budete potřebovat mandle, pohankovou mouku, sušené datle a ještě kakao. Jako první si teda do mixéru dám datle, si rozmixuju na prášek. Potom přidáme 30 gramů kakaa a potom přidáme pohankovou mouku. Všechno promixujeme. Teď k tomu přidáme ty datle s tím, že já si tu vodu sleju vedle a zase to všechno promixuju. Po chvilce mixování se hmota spojí v takovýhle těstíčko. A to teď nacpeme do formy. Formu na dorci buď vyložíme pečícím papírem, který já prostě nejsem schopná koupit, a nebo si ji takhle vymažeme olejem a vysypeme moukou. Formu mám vymazanou a vysypanou a teď do ní teda dám těsto a rovnoměrně ho rozprostřu. No a takhle už to vypadá připravené na krém. No a dýně už je uvařená, takhle by to mělo vypadat vlastně, že je to skoro úplně rozvařený a není tam skoro žádná voda. A teď si ji teda takhle rozmačkám. Pokud máte tyčový mixér, tak to můžete vzít tyčovým mixérem. Já tyčový mixér nemám, takže to rozmačkám takhle tímhle šťouchátkem na brambory. A to pyré si dám teď vychladit. Teď přichází mixování číslo 2 a to teda krém. Nejdřív si tam dám tofu, potom říci citronové šťávy, potom přiliju javorový syrup, přidám špetku soli, 2 lžíce pumpkin spice koření a jdu mixovat. Už dám předehřát troubu, zapnu ji na 160 stupňů. Teď jsem přidala dýni a zase to rozmixuju. Takhle ten krém vypadá teď. A teď tam přidám poslední věc a to je gustin. A zase to rozmixuju. A teď už jenom dát krém tady do formy. A takhle vypadá před strčením do trouby. Cheesecake už je upečený, takže ho teď nechám vychladnout a potom ho dám do ledničky přes noc a zítra vám potom ukážu, jak vypadá po rozříznutí. Cheesecake přes noc odpočíval v ledničce a já jsem se dneska rozhodla ho ještě takhle ozdobit. A ozdobila jsem ho kešu oříškama obyčejnýma a potom touhletou čokoládou od Lindt, 99%. Takže to jsem dala jenom do mixéru a rozmixovala takhle jako na drobno a tím jsem to posypala. A teď jdu teda ten cheesecake otevřít a nakrájet a uvidíme, jak se povede. Takhle vypadá teda vevnitř. Je teda ochutnávka.
Jako, musím se pochválit, že to fakt dobrý. Pak to chutná hrozně hezky podzimně, takže je to úplně ideální. I když zrovna teda dneska je první den, co sněžilo, tak tady u nás v Praze teda, tak už jdu asi tak trošku s křížkem po funusu, už bych možná spíš měla začít péct jako vánoční cukroví, ale tak jako dýně tady ještě určitě nějaký ten pátek budou. Takže pokud máte rádi sladký, tak můžete vyzkoušet tenhle ten cheesecake. No a ti z vás, kdo tenhle ten cheesecake vyzkouší a vyfotí a tu fotku mi pošlou ať už na e-mail, nebo můžu mi ji poslat na Facebook, můžu ji dát na Instagram a všude k tomu připojte identifikační číslo z plné peněženky, který tam vlastně najdete potom, co se tam registrujete. No já jednoho z vás vyberu a ten potom dostane od plné peněženky poukaz na 500 korun na nákup. Takže já se budu těšit na vaše fotky, doufám, že se vás zúčastní co nejvíc a budu určitě ráda i potom za komentáře, jak vám chutnal ten cheesecake. No a to už by bylo pro dnešní video všechno, já se budu těšit zase někdy příště, mějte se krásně a ahoj!